dňa 22. októbra o 15. hodine čaty brigádnikov spolu s čatami železničiarov dokončili priebežnú poľaj v Banskoštiavnickej stanici, čím sa dosiahlo železničné spojenie medzi Hronskou Dúbravou a Banskou Štiavnicou. 3670 brigádnikov a odborníkov ČSD októbrového turnusu 22 dní a noci v mohutnej pracovnej ofenzíve prekonávalo posledné prekážky na ceste víťazstva. Takto znel rozkaz číslo 66 hlavného štábu Tratě mládeže, aby oznámil radostnú správu, že dielo mladých Trať mládeže je hotová. Československé filmové noviny 37 obsahují 3 příspěvky z železničního prostředí. Místo bývalé úzkoroschodky se začal v roce 1943 s novostavbou trati Hronská Dúbrava Banská Štiavnica. Po válečném nedostatku stavebních kapacit byla nová Šťavnická anša, jak se tratě říká dodnes, hotová jen z části. Svaz slovenské mládeže přijal závazek dokončit ji brigádnicky jako stavbu mládeže. Skutečně byla za rok a půl hotova. Ve filmu také uvidíme použití jeřábu vošahlí k pokládce svršku. Ty zde byly použity poprvé za účasti svého autora. 30. október. Minister dopravy Alois Petr prestrihol pásku a vlak sa pohol na svoju prvú cestu po trati mládeže do Banskej Štiavnice. V deň 31. narodenín Československej republiky prechádza údolím radosti prvý vlak. Každý, kto sa vezie v tomto prvom vlaku, je pyšný na dielo mládeže. A mládež tá je hrdá, že splnila, čo slúbila. 18 mesiacov, často za najťažších podmienok, ale v zápale socialistického súťaženia pracovalo tisíce učňov, stredoškolákov, vysokoškolákov, robotníkov, členov Zboru národnej bezpečnosti a veľa zahraničných brigád po každý kubík vody, po každý kubík skál. 48 000 brigádnikov zvíťazilo. Trať mládeže je načas dokončená. Dôkazom je tento vlak. Na stavbě se vystřídalo kolem 18 000 mladých dobrovolníků, většinou dívek z Československa i ze zahraničí. Pracovalo se jen za stravu a ubytování. První vlak vchádza do cieľa, do novej stanice Banskej Štiavnice. Banská Štiavnica víta prvý vlak. Slávnostné otvorenie Trate mládeže vyvrcholilo v 3. tábore vo veľkom prírodnom amfiteátri. Jásajúca mládež víta podpredsedu vlády Viliama Širokého. Podpredseda vlády v prejave povedal: stavba trate bola školou socialistického uvedomenia pre 10 000 mladých ľudí. Za vzornú prácu a uplatňovanie skúseností zo stavby trate mládeže vyznamenal ústredný výbor 50 najlepších brigádnikov a organizátorov trate mládeže vyznamenaním Hrdina trate mládeže. Výkon brigádníků při zemních pracích byl sice 3x a 4x nižší než u profesionálních dělníků, ale profesionálové nebyli k dispozici. Na stavbě vznikl i známý umělecký soubor Lučnica. Jak to vypadalo před 80 lety u nás před odjezdem vlaku, ukázali nám v minulých dnech českoveleničtí železničáři. Vypravili znovu historický vlak, který kdysi zahajoval dopravu na nové trati České Budějovice Velenice. Všechno bylo jako tenkrát. Kavalíři se dlouze loučili se svými dámami před nejistým dobrodružstvím jízdy, CK průvodčí pobízel ke spěchu a strojvedoucí v bílých rukavičkách připravoval stroj. Záběry z těchto oslav jsme už viděli v náborovém filmu z počátku 70. let 20. století. Dráha císaře Františka Josefa byla jednou z velkých železničních společností starého Rakouska. Její úsek Budějovice-Eggenburg byl otevřen 1. listopadu 1869. Okamžik odjezdu. Historický vlak nastupuje cestu tratí 60 km dlouhou, jejíž vybudování v kopcovitém terénu byla na tehdejší dobu práce obrovská. Jako odbočná stanice dráhy figurovala zpočátku také Třeboň. Ale protože šlo o dráhu státem zaručenou, jejímž hlavním úkolem měla být přeprava uhlí z plzeňské pánve do Vídně, dostala přednost trasa přes Borovany. Byla o 2 míle kratší. Odbočnou stanicí se stal gmint, dnes České Velenice. Zde vznikly i hlavní dílny společnosti. Očekáván velenickým občanstvem přisupěl historický vlak v podivuhodně dobrém čase na velenické nádraží. Lokomotiva jízdu slavnostně vydržela. Dámy i pánové ze 70. se staly nemenším středem pozornosti než vlak sám. A tak Takhle by to asi vypadalo, kdyby byla tehdy před 80 lety stála na sousední koleji jako dnes nejmodernější lokomotiva typu ŠKODA, která je chloubou našich železnic. Dnes skutečnost plná účelnosti a utajené síly a tady jen úsměv budící hračka minulosti. 80 let vývoje československé železniční dopravy stojí právě před námi na verenických kolejích. Na naší dráze zahajovali provoz starší 100 let vídeňské lokomotivky ZIGO. Lokomotiva 310 007 z filmu byla vyrobena v roce 1879. Po válce jezdila v rakovnické výtopně a v roce 1964 skončila ve šrotu. Tehdy rok starý stroj 475-159 z plzeňské Škodovky dlouho působil v českobudějovickém depu a byl vyřazen v roce 1979. Na oslavě použité vozy však byly naprosté unikáty, škoda, že se nedochovaly. Zůstaneme u lokomotiv. Seznamte se s Rudým ďáblem a nesmí vás zmílit, že se mu ve filmu říká jinak. Rudá hvězda. Tak pojmenovali železničáři novou lokomotivu, vyrobenou škodováky v Plzni. Je to lokomotiva ze série 3 prototypů a je vhodná pro rychlé nákladní, těžké osobní vlaky a rychlíky při největší rychlosti 100 km za hodinu. Její konstrukce je o něco vyšší. Všechna ložiska jsou přístupnější. Nová zařízení ulehčují práci topiče i strojvedoucího. U dosud používaných lokomotiv má topič doslovně plné ruce práce. Na tisk Prahy do České Třebové nahází topič pod kotel až 7 tun uhlí. Je to asi 1100 lopat za 3 hodiny, přibližně 5 lopat za minutu. Na Rudé hvězdě přikládá topič lehkým otočením kohoutu. Šnek dopraví uhlí do topeniště a pára ho rozstříkne po celé ploše roštu. Strojvedoucí musel při každém zastavení nebo jízdě dozadu otáčet klikou, nyní lehkým posunováním páky mění nastavení rozvodného ústrojí k jízdě dopředu nebo dozadu. U ČSD jezdily 3 tyto lokomotivy a skončily počátkem 70. let. Lokomotiva měla shodné části s tehdy vyráběnými. Například kotel byl stejný jako u řady 475-0. Rudá hvězda má na rozdíl od ostatních černě lakovaný barvu karmínově rudou. Svou konstrukcí a všestranným použitím je jedinou ve střední Evropě. Právě taková přizpůsobená na širší rozchod kolejí bude předána 9. května v Moskvě generalisimu Stalinovi jako symbol vděčnosti československého lidu za oběti, které přinesl Sovětský svaz pro osvobození naší republiky. Dar Stalinovi k 70. čtvrtý vyrobený stroj byl pojmenovaný Drug, přítel. Jezdil údajně i na zkušebním okruhu u Moskvy a byl vyřazen v roce 1967. Příště se naučíme chodit v kolejišti.